Ahoj, vítejte zpátky u dalšího videa. Dneska pro vás mám Kaleo. Doufám, že se to tak čte. Já jsem si to nezjistila, vždycky říkám Kaleo, takže když tak mě opravte. Jejks. No, tahle ta kapela je taky jedna z těch, která prostě nikdy nesklame. Písničku Way Down We Go určitě zná, spousta lidí hráli jeden čas hodně v rádiu. Já jsem sama na ně přišla tak, že jsem jela domů z práce v autě a hráli to zrovna v rádiu a teď mi to tam na displeji napsalo název té skladby a ježiš, to si musím najít, to je skvělý. No a od té doby jsem jejich fanoušek. Je to kapela z Islandu a mají i takový na YouTube zajímavý videa, živáky, kde hrajou buď v zamrzlý takový jeskyni, anebo u sopky, takže docela jako zajímavé věci. Tohle album mě zaujalo i tím, jak bylo promyšleně udělaný, poskládaný songy tak, aby bylo vlastně jako přímo na vinilovou desku. Protože samozřejmě na vinilovou desku se vám vejde určitá jako dílka, že jo, určitý počet minut a oni rozdělili, album se jmenuje A a B a oni rozdělili, takže na straně A máte všechny ty rychlý pecky, krom teda Way Down We Go, která z toho trošku vyčumuje, protože není úplně rychlá. A na straně B máte všechny ty krásné rockové balady, takže to se mi na tom vždycky líbilo, že je ta deska takhle promyšlená. Na CDčku to samozřejmě takhle nevynikne, ale když máte desku, tak si můžete vybrat, na co máte zrovna náladu. A je to fakt jako, je to skvělá věc. Co se týče coveru, přebalu, otisky rukou, má to něco do sebe v tom smyslu, že oni do toho dali samozřejmě něco ze sebe, takže ta metafora se mi líbí. Ale kdybych si to měla vybrat podle obalu, tak by mě to asi úplně nezaujalo. Ale hudba parádní, což je to důležitý. Vyšlo to na jednom LPčku, mám klasickou černou barvu a vím, že to vyšlo i jako limitka. Vlastně na půl, deska byla na půl černá, na půl bílá, což je teda jako krása. Ale já jsem se dostala k deskám až později, takže bohužel na mě nic takového už nezbylo, takže mám klasickou černou. Ale tohle album jsem otočila několikrát do kolečka dokola a určitě mě nikdy nepřestane bavit, protože to je paráda. Takže pokud neznáte Kaleo nebo znáte jenom tu jednu písničku Way Down We Go, určitě mrkněte i na ten zbytek, protože třeba No Good nebo Hot Blood jsou skvělé věci. Z těch pomalejších, no, I Can't Go On Without You třeba, tam se taky těžko vybírá, protože to je jedna pecka vedle druhý. Takže Kaleo určitě super věc. Tak zase příště. Čau.